No. Takhle jdeme. Do té rychlosti, jak to tele pádí, to nemají šanci. No, už kurčko. Takže ještě zkusíme znova na tu ohradu. Časový dost, teď by to mohlo. Pojď, jo. Připravo, a to tohle ani neběželo extrémně rychle. Tam bohužel chyběla tak jedna koňská délka. Možná jenom půl, ani ne možná, no. Ještě čas máme, pojďte ještě jednou tu rovinku. Když poběží stejně, pojď s Vála Jorka. Vála, je tam! A máme prvního jezdce, který skočil, že tomu přibývá 30 vteřin na to, aby skáčel. Jeden, máme ještě. Na správnou stranu, to musí taky dát. Je to tam! Minuta 11, kteří 22 seti. Pane, to řeší platný pokus. Tak Honza teďka vyplaší to tele, že se na něj rozbijeme. Tak holka, už jde domů, už tě dneska nic jinýho nečeká. Teď už jenom hrát a spát. Tak, spokojenost, co? No takhle to